Ahoj děti, v Matýskově matematice se nacházíme na straně nadepsané 7 prázdný trojuhelník. Začínáme prvním cvičením, u kterého si přečteme zadání. Ano, chvíli jsem počkal, abyste si ho mohli přečíst. No a slyšel jsem, přečti, utvoř otázky a odpovědi a napiš menší, větší, rovná se. Připravíme se na tohle cvičení pomocí tohoto interaktivního cvičení. Tři autíčka a porovnáme se třemi. Takže rovná se třem, tři rovná se tři. Zase tři autíčka, ale tady už nejsou tři. Je sedm, takže ne, ne, já musím dát nejdříve znaménko, takže je méně než 7, tak ještě nějaká ukázka. Jo, tohle vypadá na 7. A když se na to podíváte, jaké znamenko, ano, je větší než kolik, nebo je více než dvě. Tak, a ještě jednou. 7 je více než tady počet čtyři. Tak já si myslím, že tomuhle rozumíte. Ještě se podíváme dolů na to interaktivní cvičení. Přečteme si společně zadání. Pepa má sedmíčku, Jula má pět Tak, které porovnání vyberete? Řekněte barvu. Mhm, modrou. Jo, je to tak. Další. Pája má sedm krychlí, Míla má sedm krychlí. Tak. Vyberte. Ano, sedm rovná se sedm. Obě dvě mají stejně. A ještě tady. Ota má sedm medvídků, Ája má tři medvídky. Co vybereme? Které porovnání? sedm je větší než 3 nebo sedm je více než 3. Tak a já si myslím, že jste připraveni do tohohle toho cvičení. Ještě jednou připomenu zadání. Přečtete, utvoříte otázky a odpovědi a napíšete menší větší rovná se. Ano, rozumíte tomu? Tak, přerušte video a za chvíli se sejdeme a já vám ukážu řešení, se kterým si to porovnáte. Tak jdeme na to. Nejdřív jste četli. Já, já má čtyři auta, autička. Jola má sedm autíček, takže tady jsou já jiny. Jeden, dva, tři, čtyři, výborně. A Joli sedm máme porovnat. To znamená, že se zeptáme, kdo má více, kdo má méně. Jasně vidíme, že čtyři je méně než sedm. Takže odpovím, já, já má méně autíček než Jola. To byla ukázka a teď už se podíváme na to slíbené řešení. Takže tady jsme to vyřešili stejně. No a tady Ota má sedm medvídků a já tři medvídky, kdo má více, kdo má méně. Zapsali jste sedm je více než tři a odpověděli, že Ota má více medvídků než Aja. Tady máme Pája a jejich sedm krychlí, Míla a sedm krychlí rovná se, 7 rovná se 7. Tam jste odpověděli, že mají stejně, nikdo nemá více, nikdo nemá méně. No a Pepa má 7 míčků, Jula má 5 míčku, 7 je více než 5. Vy jste se zeptali, kdo má více, kdo má méně. No a odpověděli jste, že Pepa má více, než, více míčku, pardon, než Jula. Tak, zvládli jste to? To jsem rád, že ano, takže se na vás těším u dalšího cvičení.